co chci dokázat ve svém životě? Chci koupit barák mámě. To ona mě naučila uklízet. Pak pořádně rychlej kočár pro mě a pro moji princeznu, která tam ve světě na mě někde čeká. To vím jistě. Moje rodina je pro mě důležitá. Stejně jako ten pocit vzrušení, že se něco děje, chápeš? Když mi bylo 16, jsem se prostě sebral, nasednul do letadla a druhý den jsem byl na Novém Zélandu. Už mě nebavily klubíky, pařbičky, znáš to. Hodně jsem tam surfoval a dá se říct, že jsem vyspěl. Dost mě ovlivnila východní filozofie, univerzální láska, plynoucí harmonie, víš, co myslím. A pak můj kámoš Jack z ovčí farmy, kde jsem dělal. To byl velký člověk. Nevím, co budu dělat zítra. Zjíždět na surfu Niagárský vodopády, poběžím maraton v přeskáčích, nebo napíšu scénář k hudebnímu klipu, jaký jsem? Asi takhle. Prostě se nikdy nechci nudit. Vím ale jedno. Kdekoliv budu, chci, aby tam bylo pěkně uklizeno.